Takže mi strašně moc děkujeme za pozornost, jak už jsem říkala, www.houtpass.cz. Děkujeme za pozvání Českým klubovým svazu. Přejeme, ať vyhráme ty nejlepší, ty, co nevyhráme, dneska vyhrou příště. A nezapomeňte, že jsou to vaši kamarádi, především, že my nejsme na výstavní vůzci. A vám všem přeju, abyste měli nepsy jenom jen květů, ty kamarády získávali případně ceny na soutěžích, na výstavách, ale abyste měli